To byla teda sná noc. Vidím se na sebe, jak vypadám. O ne, zase, zase. Ok lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme Minecraft, jo, starý Minecraft. Nejstarší verzi Minecraftu. Jo, hratelnou verzi. Takže, a chtěl bych udělat z toho sérii nějakou, protože uvidíme, jak mě to bude bavit, třeba z toho bude i série. Musíme si ten natěžit dřevo. To je stará zvutničení dřeva, ok. Většinou se dělá ičkem, že? To je to tady nastavený. Ani nemůžu mažnout jedničku na klávesnici, abych si to... Ještě trošku dříví. Je tady, vidíte správně tady, je to Minecraft Alpha verze 1.2.6. Ok, tady se nemůžu zobrat FPS, tak to ne, tak to je špatný, ok. Tak. Tak, uděláme si tohle, uděláme si základní nástroje. Jo, ještě vyšlo dřevo jedno. Tak co natěžíme. Chtěl bych tady z toho, teda už jsem říkal, udělat sérii z tohohle Minecraftu, pojmenoval bych to nostalgický Minecraft, protože je to nostalgický Minecraft. Takže proto tyto videa bych vydával v neděli, v sobotu by bylo normální video, jo, a čtej, proto to není tadle, to je správně. A v neděli, což je jako mi dneska sobota večer a zítra to uvidíte, tak bych natáčel právě tady tu nostalgii. Dělá se tady meč tadle? Jo, dělá dobrý. Tak, ještě bych si mohl dát tomu páč. A potřebujeme dříví, dřevo ještě. Tak si to natěžíme, potácíme strom. Tak, omlouvám se ještě jednou, že musím hrát tady na nízký nastavení, ale prostě počítač mi to víc nedovolí. Mohl bych to ještě nějak zkusit nastavit, ale horko těžko je. Tak. Ale říkám horko těžko, myslím, že mi to ani nešlo stejně. Tak fajn, já si to zkusím teda dát odpoň na normál, protože to je fakt strašný. Normál. Tak. No, to je. Je to hratelný už, takže díky bohu, že mi to počítač povolí. Ještě tady nechtím nějaké dřevo, protože dřeva není nikdy dost. A můžeme začít naší výpravu. Takže, jo, aha, tady není sprint ještě. Důl. A mohli bychom si asi natěžit najít nějakou ovce, aby jsme měli maso, ale... Vidíte, co je to fakt seká... Vidíte, co? Ok, dobře. On to vážně nejde nastavit. Ok, tak to budeme hrát tadle, no. Já mi nebude to asi úplně dobrý, ale já to prostě nastavit jenom nemůžu. Jeskyně. Se mohli dostat. Ok, tak nice. Tak to zaděláme. Jo, a uhlí si musíme nakopat, aby jsme měli svíčky, torčky. Tak. Takhle. Jo, aha, takhle. Ok, dobrý, 4 torčky, ok, takže světlo tady bude. Trošku menší teda, ale to nevadí. Ale bude tady prostě, takže to je hlavní. Teď se natěžíme kámen, nějaký cobblestone, aby jsme měli na kamen, já se to je 3. 6, 9 potřebujeme, 9 potřebujeme, takže ještě 4. Ok, 8, 9. Dobrý. Tak, a myslím, že můžeme začít kopat uhlí, iron, aby jsme měli vlastně, aby jsme se mohli udělat v fornejsku, takže 8, myslím, že na to je potřeba, spočíme správně, kolik mám, teda to potřebuji, takže 6, 7, 8, tak. Dobrý, máme na pec, takže si uděláme. Jo, vypočítal jsem to správně, ještě jsem ze něčeho žádné achievementy, takže tady si dáme to, tohle, ok, troubu a dáme si pít iron a jdeme zatím to poskomat. A ještě bych si mohl vyrobit, já nemám uhlí, ale. A to je špatný, to je velmi špatný. No dobrý, tady je ještě uhlí, to potřebujeme taky. A můžeme si udělat něco, ale... Taky bychom si mohli udělat torčky, co? To je taky dobrý nápad. Dobrý, máme jich 12, to by mohlo stačit. The fuck you say to me? Okay, a teď nám nevede. Dobrý, tak to je vážně skvělý. Takže já si to tady všechno s sebou vezmu. A půjdeme někam dál. To mě zajímá, jestli když sničím torčku, jestli... Tak, mohli bychom si natěžit nějaké dřevo, protože dřeva není nikdy dost a... Co budeme dělat, když třeba budeme dole a dojde na dřevo? Hm? To
prostě nic nebudem dělat, prostě budem bez torček a budem chodit po tmě, no. Tak, ještě tady máme dřevo. Víte, že máme tady ten celý strom. Když už jsme u toho, tak proč ne? Ale já si myslím, že by to mohlo stačit. Takže jdem dál. Okej, toto úplně nepotřebuju. Ale i když, saplň si můžem nechat, ten se může hodit. Aby jsme si zasadili stromy. Takže, dobrý, a jdeme zase dolů. To je práda, co? No, jeskyně, nebo to je nějaký buk jenom. Kráva, tu potřebuju. Okej, okay. Mám z ní maso nebo ne? Máme z ní jenom kůži, tak to je... A to nemůžu, já si myslím. Okej, okay. Tak to je jenom stín. Okej, okay, dobrý, tak tam... Tak to nám hodně pomůže, ten stín. To je tak všechno. O. Oh. Já si tady dám celý blok. Nejde. Tak asi dobrý, tak dobrý, no. Prasata, ty potřebuju. Potřebuju na jídlo. Pojď sem. O ne. Ty neutíkaj, tak to je dobrý. Okej, okay. Prasátka, teď skáču. Tak to je dobrý, že ne? Ne, neutíkej. Když si to ovláduje, tak to absolutně nejde ovládat. Tři, nemůžu to spojit? Okej, okay, tak nic. Já si asi jedno hnedka sním. Okej, okay. Máme plný srdíčko, to je hlavní. A já si asi postavím nějaký jednoduchý dům, protože se mi tady vůbec nelíbí. Tady jdou ty lidi, trošku jsem tady postavil, ten barák, aby jsme nějak přežili noc. A teď je, myslím, že je ta nejtmavší noc, takže já se tady zavřu. Můžeme se zasadit stromeček, takže na to potřebujeme. Jo, já nemám dřevo, aha. Tak, a budám tady růst. Že by to chtěl vodu nějak. Takže okej, tohle by bylo všechno, pokud se vám toto video líbilo, určitě můžete dát like. A já se na vás budu těšit další den děli, takže zatím nasledanou.